Vítám vás u dalšího dílu naší kariéry za české youtubery a jednoho Slováka. Dámy a pánové, máme všechny tyto FIFA youtubery a streamery v jednom týmu, hrajeme za ně kariéru. Momentálně jsme v Premier League, ale čeká nás druhá sezóna v této nejvyšší anglické soutěži. Ovšem, to znamená, že máme nějaké povinnosti, musíme si vybrat sponzora, nebo taky nemusíme. Máme tady nabídku od Lidlu, milujem Lidlu, protože jsou tam kámo klobaně s gorgonzolou, hoši, takže doporučuji klobaně s gorgonzolou, každopádně. Máme tady nabídku sponzora. A to Lidl nabízí nám 52 milionů eur po dobu 3 let. Takže my jsme na 3 roky měli zajištěno, dostali bychom skoro 160 milionů eur, což je pěkná částka, každopádně. Požadavky. Top 3 během 3 let. To si myslím, že je pro náš tým docela hratelné. Změna názvu klubu, změna loga a sponzor na dresu. Hoši, toto už je trošku pofiderní. A nevím, jestli do toho jít, ale jako pokud to nepřijmu, tak nemáme žádného sponzora a nebude mít žádné finance a museli bychom někoho prodat, hoši, takže jo, jdeme do tohoto sponzorství od Lidlu a máme nový název klubu, Lidl, správná volba FC, bráško, a v logu reálně máme Lidl a v pozadí jsou dva kebaby, no tak to je naprosto nádherné, Lidl, správná volba FC, bráško, hej, čemu jsme se to zaprodali, ty vole, ale okej, máme 52 milionů eur a podle mě musíme trošku posílit tento náš mančav. Máme tady Horise, který je bohužel bráško, má ten zákaz ještě na chvilku, jak dlouho vlastně bude mimo hru? Až za 3 měsíce se může vrátit k fotbalu, což ještě chvilku potrvá. Ale hlavně, máme rozpočet na to, aby jsme dovedli nové posily. Dámy a pánové, podle mě rozhodně musíme nahradit Youngta. Young to očividně na Premier League absolutně nemá, takže jdeme utrácet konečně za nějaké pořádné přestupy. První se podíváme na nějaké Čechy, jo? Českých středních záložníků je tady kámo kolik? 10 reálně? Ani ne, to že? OK, Barák 30 let v žádném případě. Luboš Kadlec ne. Kaloč ne. Květ ne. Macek ne. Sadílek 32 let ne. Sáček 31 let ne. A Štěpánček 19. Takže vidím, že český národák má velmi solidní střední záložníky, ty vole. Poznámka, nemá vůbec nikoho, kromě našeho cábika Fuziho. No a líbí se mě tady nějaký Maurits Kjærgaard, bráško, který má 25 let, 82 rating, hodnota 33 milionů eur. Já si myslím, že by mohl být platný do našeho klubu, takže borci, já jdu, oni žádají 45 milionů eur, ale tolik jim rozhodně nedám. Uvidíme, nakolik to vyjde tento přestup. A je to tady, posila přichází. Zaplatil jsem 41 milionů eur, podívejte, jak krásně vypadá a ty loga Lidlu. Nové dresy, loga Lidlu, hoši, já nemám Lidl, správná volba, hej, čemu jsme se to zaprodali? Jak to vypadá se smlouvama? Naštěstí nikomu důležitému, tuto sezonu smlouva nekončí a to znamená jediné, že můžeme začít, no ještě nemůžeme, protože bych se rád podíval na plány rozvoje, na tréninky, aby naši hráči co nejvíc rostli, hlavně tady Mixako, který podle mě má jeden z největších potenciálů, necháme mu zatím hrát. Jak to vypadá u Vojty? Vojtu máme tady plán rozvoje brankář, který boostuje reflexy a skoky do stran. Hej, teoreticky, pokud se mu to vyupgraduje na 90 rating, tak on už v pohodě bude na 90, jenom to jsou dva jediné staty, které když u něho boostnem, tak on vystřelí úplně stranek. Do této sezóny půjdeme teda s touto sestavičkou a za mě docela v pohodě. Máme na pravém křídle Daňka, protože Horis bude ještě 3 měsíce mimo hru. Snad mu to úplně neskazí potenciál, ale věřím, že Sako se mnou by tam mohli za něho zaskočit. No tak pojďme na tuto sezónku. Začínáme hned proti Manchesteru City. Mají Grealishe, Haalanda, nějakého Limu, Valverde, Militao jako docela nakupovali a toto bude docela problém. Já ovšem naprosto věřím, že ti to pašáci Manchester City zvládnou porazit, ale všiml jsem si, že jsem vybral docela blbé dresy, že máme oba dva modré. No, tak pojďme na tento velkolepý zápas, který hraje u v jejich svatostánku fotbalovém. No ale tady Haaland totálně podběhl. V páté minutě prohráváme po gólu Erlinga Haalanda, tak to bylo hodně rychle. Máme tyto nádherné dresy, jak vidíte, hoši, logo Lidlu je všude a všimněte si to skvělého loga výrobce, kde nám najdete i Nike, i Adidas, to je takzvaný obojetný dres. Aby to nebylo málo, tak Lidl si prosadil, že na zadní straně musí být i aktuální leták, chce momentálně v Lidlu akci, vidíme tam nějaké pivko, hrozný bráško a jo, tak hoši, takže jsme se totálně zaprodali. Lidlu bych chtěl jenom říct. Mixako krásem na
Fabio, výborně Mixako střílí a je to tam, dámy a pánové. Mixako dorovnával ve 35. minutě na 1-1 v krásném lidlovském dresu. Hej, ten leták na té prdeli, tak ten je jakože fakt grandiozní, když se podíváte. To je šílené, tak ta dynamika, hej, ta fyzika toho letáku, to je bomba. Mixako, ano, Mixako povodil, Mixako je tady, Ježiši, co střílíš? Ty blbe z Prahy, mám tě vyhodit. A teď, Guruslav! Pokud se ptáte, jestli se mě ty hráči nepletou, tak vám jenom chci říct, že se mě pletou. Ano, hoši, taky to nepoznám, kdo je kdo. Jenže co se nestalo, opět jsme se zašmodrechali a Halánce tak to krásně dostal ke střele. Prohráváme 2-1. Po třech zápasech jsme na 11. místě. Dokázali jsme získat pouze jednu výhru a dvě prohry, což není pro Lidl správná volba FC vůbec dobrá vizitka. Hej, kámo, koho napadlo? Ty vole, koho napadlo tento název týmu? To není možné, to není reálně možné. Ale, zdravím po 0 týdnech, kdy byl mimo hru kvůli zranění Hory znovu připraven naskočit do hry. Reálně byl půl roku kvůli nějakému dopingu nebo čemu nemohl hrát, ale už naštěstí máme Horise. A to znamená, že do základu může jít krásně na své pravé křídlo. Klesl mu rating, ale já věřím, že se z toho rychle dostane. Fajstar skill, Fajstar východ, už má ale 26 let. Měl by začít zabrat, pokud chce dosáhnout nejvyšších kvalit, jako podle mého. Je 28. října, čtvrtina sezóny za námi. V tabulce Lidl správná volba FC. Je na vás 15 body. Po 9 zápasech na 6. místě. Jsem se do toho zamotal, ale 6. místo za mě je pro Lidl velmi pozitivní zpráva. Ligu každopádně vedle Manchester City, který jsou úplně hrozný. Nenávím City, ty vole! Peníze od Čejku, co si tam myslíte, že si koupíte všechny, já si vás koupím. Mixako z Lidl správná volba FC je na sdíleném prvním místě za 9 zápasů, 9 gólů, stejně jak mistr Haaland, bráčko. Velmi solidní statistika z naší strany a konkrétně od Mixaka. Je nejlepším střelcem našeho klubu za 11 zápasů, 10 gólů. Sam Beach z levého beka má 4+3, bráčko. Hej, a jako já, jako na LKčku mám 1+2. A kde je ty vole, a kde je jako Horis za 2 zápasy 0+0, tak jako jsi normální? A chtěl bych jenom podotknout, že náš míč sáčko, ty vole, má 89, což je největší rating celého našeho celku, takže jako velká gratulka patří Mixakovi tady. My si ale střihnem zápas proti Arsenalu. No podívej, Sako, nejlepší střelec ligy, jak jde, bráško, jako teplákovku má hroznou. 9 gólů má zatím. Bráško, dobré, teď se bavil s Vojtou Dutopem. To je asi velké kamarádství s Vojtou Duklovic. No, uvidíme, co se z toho vyvrbí, pojďme na to, ale podle kamer jde vidět, že Mixako je největší hvězda našeho týmu momentálně. Saka jde na 1-1, bráško, Samba versus Saka. Sábe! Zlomené kotníky normálně, tak to bylo nádherné od Samby. Jako, já se omlouvám, ale Samba, podívej, on udělal ball roll a Samba úplně do kotníku ho zajel, bráško. Hej, to je ta Lidl, ty akce, podívej, akce na prdeli, ty vole, pínečko, bír, arguza, jedeš. Máme tady nákop na Horise, výborně Horis, bráško Horisi, pojď Horisi, technika na zadní, je to tam. To bylo naprosto jednoduché, podívej, Horis, ten umí proměňovat ve vápně, zakasaný dresík a jedeš, bráško. No teď ale opět bacha na Saku, bráško, no tak toto, ne, já jsem ho tam sjel nechtěně, pane rozhodčí, já nechtěl. Dobře, takže Saka kope, pravá horní. To bylo dolů, Vojto, nevadí Vojto, je srovnáno na 1-1. Sam Bíčko tady zahrává rohový kop, já bych to vyřešil přihrávkou na krátko, výborně, Gudučko výborně, teď dáme podívej, patičky a Samba tam pošle nádherné centry, ale tam musíte skákat, pojďme do těch balónů! Horis? Ježiši. Bacha tady, Vojta. Zápas skončil remízou a získali jsme jeden jediný bod. Jsme na 6. místě, hoši, já bych chtěl uhrát pozice, aby jsme mohli v příští sezóně hrát Ligu mistrů. To je můj sen reálně od malička v týmu youtuberů Lidl správná volba FC. Konec ledna, doslovně 31. ledna roku 2029. Neboli 9. Tady nabídka na Sambu Sambeho, bráčko, za 89 milion. Ale potom je tady třeba na Emeriksona, o Tottenhamu za 112 milionů. Kámo, Emerikson je neprodejný. A my jsme se vyšvihli na druhou příčku. Sice jako 4 body na City stále máme, ale velmi příjemný výsledek podle mě z mé strany. Já jsem spoko roko tady, dobré dopo. Mixako už má 90, kámo. Tak to čumím chleba tačky normálně. Vojta Braňo,
28, aj ten Horis čel nahoru a fúzíčko 87. Hoši, podívejte na fúzího s Cobblestone, jak se schovává. Jo, boostuje mu to ten defending, dobré, jako jedeme. Mixako stále má totožně střelných gólů jako Haaland, tak tady se bude bojovat až do posledního zápasu o krále střelců, o zlatou kopačku. Jen doufám, že jsem se rozstřílel já s Horisem a jak se to vezme, jako za 22 zápasů 6 gólů, 5 asistencí, Horis 4 plus 4 nic moc, jako největší opět překvapení je tady Samba fucking Samba, který má 9 plus 4 ve 29 letech. To je fakt hráč, na kterého se člověk může spolehnout a Sako pro změnu neumí absolutně nahrávat, ale jako, že by mě to vadilo, asi úplně ne. Jaké byly nejdražší přestupy tuto sezónu? Xavi Simons do Realu za 150 míčů, OK. A my si teď stihneme zápas proti Chelsea v 6. kolu FA Cupu. Jejich tým se skládá stále z Mudrika, Boniface, bráško. No, řeknu vám to takto, tento autobus, který vidíte před sebou, bude naprosto dobit, kámo, s ničem. S kamenama ho totálně přiběhem k silnici, protože náš manča v youtuberu Lidl, kámo, Lidl, správná volba FC, tím úplně semele. Podívej, a Mixakíčko tady jde sám. Mixako jde sám, naznačí tady, výborně, Mixako, neuvěřitelný, a Pickford to zvládl. Kopeme tady docela zajímavý přímáček a se Sambou, jako, to zkusíme, jako, nebudu říkat, že ne, zkusíme to přímo na bránu, natáhle to docela dobře, pojďme, Samba, Samba legendární, a golmanil, co dělat, narazil si záda minimálně. Ne, Boniface, bráško, Boniface, bacha na něho, výborně, Kezaj. Z nějakého důvodu nám to dalo výhru v tom zápase a to znamená jediné, jsme ve FA Cupu v semifinále proti Fulhamu, což bychom měli totálně roztřískat, jako. Možná je tady náběh na první trofej. Je za námi 37 kol v Premier League, to znamená, že nás bývá poslední zápas sezóny a náš Lidl správná volba FC je na druhé příčce ze 78 body, kterou nám už nikdo nemůže vzít, nedokážeme si polepšit, takže hoši, v této sezóně končíme na druhém místě. Máme tady ještě finální zápas Premier League a ten jsme proti Newcastle prohráli 3-2. Ovšem, našou tabulkou to nezahýbalo, jsme na druhém místě v Premier League, což je nádherný výsledek. Haaland vyhrává zlatou kopačku. Hej, to snad ne, tak Mixako, on se snaží až do konce, ne? Team of the season, nejlepší tým soutěže, tak ale toto, Vojta do top, Samba Sambe, Zima, Emerickson, Gudu, Kjærgaard, Mixako, všichni tyto hráči jsou v Team of the season, tak to je fakt jako šílené. Nejlepší golman Premier League je Vojta do top, tak aspoň něco s tým kebabem na pupku. Měl celkem 10 čistých kon za 38 zápasů, držel 38 gólů, to je hodně pěkná statistika. A tady bude ještě předávání této nádherné trofeje pro hráče sezóny. A Mixako si může udělat novou vitrínku u sebe doma v Kumbále, protože tam může první nějakou individuální velkou trofej, která má aspoň nějakou váhu, a to je hráč sezóny. Podívejte na Mixaka, jaké má kvádro. Hej, vlasy samozřejmě neostříhané, zarostený, kámo, ten vypadá... kdo to je, ty vole, kdo to je, ten plešatý, ty bráško, ale Mixako, tato trofej je momentálně jeho, no, tak jako zatleskám mu, já mu zatleskám, užij si to, Sako! Užij si to. Nastřílel ve všech soutěžích 35 gólů, Sambe 16 plus 7, ne, k tomuto nemám slov. Já 12 plus 10, Horis 9 plus 11, takže nakonec jsme to docela dohnali, já s Horisem, což jsem s tím jako spokojený. Největší hodnotu má Mixako, který ve 24 letech má hodnotu skoro 300 milionů eur. Pak je tady Vojta a Fuzičko se taky vylepšuje, má 88, bráško, náš slovenský bratr. Podíváme se na plán rozvoje, jestli tady není něco změnit. Ne, ještě mu nechám ten defending, ať se zlepšuje, ale možná bych už potom, on má krátkou a dlouhou přihrávku 95-96, vidíte to, co je fakt jako hnus, jako ale v dobrém. To ale není vše, protože dámy a pánové, jsme ve finále FA Cupu. My můžeme vyhrát FA Cup proti Newcastlu. Náš tým je bez debatu nejlepší, co jsme mohli z Česka a Slovenska poskládat. Ještě ta obrana, kdyby se jako víc vylepšila, a ten střed zálohy, ale útok, ten je smrtící. A dnes bojujeme o tuto krásnou trofej. Já si myslím, že máme na to dost dobrý manšaft, aby trofej jsme si přivlastnili k nám, do našeho kutloku. Tady ovšem naše obrana naprosto selhala a po tomto golu Araucha prohráváme 1-0. Vojta už toto prostě zachránit nedokázal a no, musíme zabrat. Guru naznačí, výborně, Guru narážička, pojď tam, Guru, sprintuj, ale běž, bojuj, ano, nebyly fauly. Co si vymýšlí ten rozhodčí? Ne, Gordon, ne, Vojto, ne! Dostáváme druhý gól, hej, tak Newcastle, tak ty jsou tak vyhypovaní, tak namotivovaní, že nemáme nic. Prohráváme 2-0.
Nádherná přidávka od Samby. Nádherná, výborně. Pojďme, Horis najde, bráško, tady z Kulinku, najde, výborně, kámo, Kjaergaard, bráško, výborně, Paty a Horis, zkus to! Horis tady jde po lajně, výborně, zkusíme tam někoho najít, to byly asi offside, ani se k tomu nedostane, stejně Fuzi vyhrává s Cobblestonem, ty vole, pojď ale! Ale asi nám to bude trplatné, výborně, pojďme ještě tady na Mixaka, který se točí, nedokáže vystřelit, rozhodčí, vypadá, že bude pískat konec a je to opravdu tak. Finále FA Cupu vyhrává Newcastle, který dal dva góly a spečetil tak své krásné vítězství ve finále FA Cupu. A my, tým youtuberů, jsme bez trofeje této krásné v anglických zemích. Nakonec musíme pozorovat tyto záběry, kdy Newcastle má na svém stole, ty vole, v tiskové místnosti ten krásný pohár. A rovnou tady Lidl, správná volba FC, má první zápas proti Leeds. Je to první zápas Premier League a vyhráli jsme to 2-1 po gólu mě, Gudu a gólu Mixaka, takže první zápas, kročili jsme správnou výherní nohou do této sezóny. Dostali jsme vylosovanou skupinu Ligy mistrů, kde máme Real Sociedad, Benfiku a Dynamo Kiev. Tato skupina podle mého je velmi pohodová. Už je tady Real Sociedad, jako sice máme rok už 2031 nebo kolik, takže ty týmy můžou být velmi proměněné, ale myslím si podle mých propočtů, že tady bychom to rozhodně měli vyhrát. Hned na začátek tady máme zápas Ligy mistrů proti Realu Sociedad. Jejich tým, kámo, Váhy, Šlielderu, Takefusa, Kubo, jo, ale ten tým je docela zajímavý za mě. My se jich ale vůbec nezaleknem. Toto je první zápas Ligy mistrů v dějinách tohoto lidlovského kebabového týmu a Real Sociedad nám rozhodně nebude stát v cestě. My jsme naprosto připraveni a Real Sociedad zažije totální teror. Podívejte, všichni jsou ready, podívejte na ty krásné tváře, na toho sponzora, který zůstal od minule naprosto stejný, protože nepodepsali na 3 roky sponzorství. No, uvidíme, co náš Lidl správná volba FC dokáže v tomto zápase, jdeme na něho. Hned na začátek se musíme bránit tady rohovému kopu a nazdár. Mixakíčko dává na Gudu a Gudu, bráško, Gudu kličkuje, Gudu střílí, nazdár. Hoši, toto jsou točeňa. Toto jsou sekačky z Manfieldu a já, Gudu Pavel Gudu Chmela, dává gól na 1-0. První gól v Lize mistrů. Náš Lidl správná volba FC tým má splněno. Gólman není v bráně, Fuzi to zkouší a to bylo vedle. Máme poslední protiútok tohoto utkání, Fuzi to nakopává na Horise. Horisi, vzpomeň si na své mladé léta, jak zvalil, naznačí, dáš tady výborně. A teď do středu, Ježiši, ty jsi marný. Ovšem, i tady toto nám stačilo. Gudu, jak vidíte, dál první gól Ligy mistrů, je to doma a máme první 3 body do naší Liga mistrů skupiny. Takže krásně vedeme tuto naši tabulku a druhé ze předním místě mají 1 bod. Je to Dynamo Kiev z Benfiku, ale tady, hoši, tady musí být jasná výhra v té skupině. Je 14. listopadu roku 2029. Posunuli jsme se o několik kol, hoši. Jsme v 11. kole Premier League a máme pouze o 1 bod méně než první Manchester City. Takže naše ambice na titul stále jsou ve hře, hoši, ale ten předek je nabitý. Tady podívejte, City 24, my 23, Chelsea 22, Newcastle 21, Nottingham fucking Forest 20 bodů. Dobře, bráško. Hej, ale chybí mě tady nějaký tým. Arsenal je na 13. místě, Liverpool 16. a Tottenham je 17. Kámo, podívejte, Liverpool s Tottenhamem jsou reálně skoro na cestu. Hej, co tady ještě neuvidíme. Ovšem, teď je na plánu dne další zápas Ligy mistrů. Tentokrát proti Benfice. Jejich tým je, bráško, takový bych řekl, stále portugalský a sází na mladíky. Nalevo López, Sanz, Gustavo. My se toho ale v žádném případě nezaleknem. Trávník můžete být rozoraný, kámo, upravený jak chcete, protože náš Lidl, správná volba FC, dokáže úplně všecky zničit. Podívej, Sako v jíždích se rozsvičuje, krásné záběry, které ukazují naše venkovní dresy, které jsou v této žluté variantě. Ale, Horis může jít tady do brejku, ale vidí dole Gudu a Gudu, pojď, bráško, jsi nejlepší střelec Ligy mistrů, aspoň doufám, Gudučko, ježiši, ty patláku. Tak jo, Mixakíčko, šilepidlo, výborně, dáme tady nazdar, kámo, Gudučko, střílej, ale! Horis se pomotá, kámo, Horis pomotá, naznačíš tady, jdeš tady, nazdar, Horis pomotávač, bráško, druhé zrození Cristiana Ronalda, ser na všechny technicky na zadní, je to tam! Dámy a pánové, toto byl gól Horise v Lize mistrů proti Benfice Lisabon. A krásně nám tato jediná střela na bránu stačila, protože odcházíme jako vítěze tohoto zápasu
Vítězové, čeština správná, přesně tak. Každopádně, bereme 3 body. Horis celkem 2 střely, 1 gól. Tak to by se mělo, kdyby byla ta druhá střela, ale dobře. Horis skoroval, tým Lidl, správná volba FC, porazil celek Benfica. Hej, ten název je úplně grandiózní, co máme. Skupinu Ligy mistrů vedeme z 12 body bez jediné prohry. Hoši, máme 4 zápasy, 4 výhry. To je jako solidní válec, vám musím říct. Druhý nejlepší střelec je od nás a jsem to já, Gudu, mám 7 gólů a Malen má v Newcastle 8. Ty vole, se mu nějak daří. Ve všech soutěžích mám 11+3, Mixa jako 10+1 a Horis 5+2, jo, ale furt, za mě je to furt velmi sympatický výkon v Čech. A i ty naše ratingy se pěkně pohly. Giamo 89, Sakíčko 92 a Vojta do top má taktéž 92, jako Sako a Vojta, ty jsou ratingem úplně kde jinde a jako docela fúzi vyrostl za poslední sezónu a s něho se stává fakt takový Sergio Busquets, akorát je daleko rychlejší. Opět jsme pokročili dál, je 19. prosince, léta páně 2029. V Premier League jsme se dostali konečně na první příčku, máme ale za sebou teprve 16 kol, takže to nejtěžší nás ještě teprve čeká. Každopádně máme 2bodový náskok, což je výborná, kámo, výborný, potom start do nového roku bych to tak nazval. Máme pouze 3 prohry, 2 remízy, ale vedeme skupinu Ligu mistrů, což je přesně ten plán, který jsme si chtěli splnit. A Real Sociedad má o polovinu bodů míň než my prakticky. Každopádně je tady poslední skupinový zápas právě proti tomu Realu Sociedad. A musím říct, že náš tým od minula zase o pár bodů vyrostl. Vojta do topa Mixak už mají 93, Fuzi má 90, hej, jako toto musí dopadnout prostě pro nás nejlíp. Udržet si první flexi udržíme jak chceme, každopádně, tady jsou záběry, ty vole, na hráče Realu Sociedad, které nás vůbec nezajímají, ty vole, kde je náš Horis, kde je náš Cápik, kde je bráško náš Fuzi? A Fuzi máš také, Fuzbin. A pojďme do toho, Horis, bráško, dej tam ten balón, výborně, Sakíčko, nedostihne tě, nemůže tě dostihnout, výborně, Mixako naznačil, střílí, Sako může znova a znova proměnit, Sako, pojď, bráško, pojď, lobaček, tam dej, nádherně, on to vystihl! Dost možná poslední útok to utkání, výborně, kámo, Mixako, sekneme, v klidu, a teď tam dej. Ježiši, Sako, ty neumíš nahrávat, aspoň ho sjeď, jo! Zápas skončil remízou 0-0, takže zbíráme aspoň bodík, ale to nás už neohrozí. A skupinu Ligy mistrů jednoznačně vyhráváme ze 14 body. A hned proběhl los. Bude mít v 8. finále Ligy mistrů Neapol, což je poměrně těžký soupeř, ale máme rok 2029. Uvidíme, jak se to u nich proměnilo. Opět jsme dál. Je 19. února roku 2030. A to, co se děje s týmem, je jako úplná šílenost. Sako už má 94, Vojta taktéž 94, Fuzičko 91, Guru 90, Horis 89. Kámo! Nejlepším střelcem Premier League je Malen. Od nás Guru z Lidl správná volba FC je na 4. místě, ale má pouze o 1 gól méně než první 3 příčky, takže je to furt hratelné od Gudua. Má 23 gólů ve všech soutěžích, 8 asistencí, Sako 19+1, Horis 12+8, jo, ten útočný trojzubec funguje na jedničku. Tabulce si stále držíme první místo, máme 50 bodů, Chelsea o 1 bod, jediný za náma, hoši, to zvládne. Ovšem, teď nás čeká vyřazovací zápas Ligy mistrů proti Neapoli. Já si myslím, že naši hráči jsou naprosto hladoví, aby tu krásnou trofej zvedli na hlavu, tak pojďme na ně, je to dvojzápas, nezapomeňte, toto je první z těch dvou zápasů. Ne, Osimhen, dobré, Vojta, ale běž tam! Osimhen proměňuje na 1-0! Horis dává na Sakíčka, Sakíčko, výborně, Sakíčko, střílí! Je srovnáno na 1-1, podívejte na Saka, jo, oslava, jo, jasně, pěmpa na nohách, skokaní kůže a jedeš. Osimhen nesmí, to je Samba to má, Vojta, výborně, Vojta, ano. Mixako se ale ve 47. minutě dostal k penaltičce, tak pojďme, Mixako, pravá, wow! Pěkná šibenica, pěkná, trénoval na Duo FC, ty vole. Toto je pěkně výživný přímý kop, bych to viděl, kámo. Tak zkusíme to zatočit do brány, jako nikdy, víš, Samba! Bum! To je škody! Ještě máme možnost střelby, výborně, Horis a Horis technická zadní, no tak ty jsi hotov. To nám ovšem stačilo a naši krásní hráči slaví, borci, postupujeme v Lize mistrů dál, protože tento zápas jsme vyhráli proti Neapoli 2-1. Podívejte, Sako spokojený, ze sítku na zadech celkem 3 góly.
teda dva góly ze tří střel, pěkné. Z jiného soudku v Premier League po 27 kolech jsme stále na prvním místě, máme 56 bodů a to máme ještě zápas k dobru, takže Premier League je jednoznačně na naší straně. Tady neuděláme nějakou kravinu, tak to určitě vyhraje. No a máme tady los, čtvrtfinále Ligy mistrů, tak co tady taháme? OK, Lidl správná volba FC a proti komu budeme tedy hrát? A máme proti sobě Juventus, jo, z těch týmů si myslím, že to je docela čilovka, jako Leverkusen nebo Lipsko by bylo lepší, ale Juventus, pěkný zápas očekávám. Čtvrtfinále proti Juve je tady. Jejich tým se skládá kamo z barana na hrotu, kam oni mají barana. Vitor Roque normálně na po takový podhrod jemný. Gavi Koundé, je oni normálně vykoupili Barcelonu, nebo co to je? Ovšem náš tým jako je prostě lepší. Emerickson už má 89, roste poslední dobou. A hlavně, my jsme naprosto jednotní. Budeme hrát první zápas venku proti Juve, ale to nám vůbec nevadí. Policajti, jako pěkný ty vole, pěkné odznáčky. Hoši, já vám říkám, že my se do toho finále Ligy mistrů dostaneme. Tak toto je break všech breaků, to je sen, to je normálně sen, to je sen, to je sen, to je sen! Jdeme do vedení 1-0, jsem si kámo přikousl jazyk normálně, ale gudučko, golezu, vám říkám. Pojďme, Cába dává na Horise a Horis kusí starýma technicky z dálky, to není možné! To se nestalo, ne? Horis to proměnil, tuto střelu? Wow, kámo, Horisi, co máš, te levačce normálně? Tady ale Emerickson versus Baran, Emerickson, podívej, vybojoval, dáš tady, náraješ, kámo, toto je samba sambe, sekačky pod sebe, my si užíváme hru. My si užíváme, podívej, rozdáno, sklepnem, vyhráváme 2-0, my jsme za vodou, samba sambe, rozdá přes půlku hřištěm, no tak to nevyšlo, ale stále máme, výborně, kámo, Horiska, Horis bráško, chce to zopakovat, já bych řekl, že by to aj zopakoval, kámo, fauly, ano, Horis, technika zadní a tentokrát to nevyšlo, nevadí, pěkná akce. I v tomto zápase se Michsako dostal k penaltě, pravá horní, aha, tak to byly středy. Ovšem, výhra 2-0 je i tak naše. Hráči slaví a ještě zvládnout odvetu a postupujeme v té lize mistrů dál. Premier League vypadá teď všelijak, protože máme sice zápas k dobru, ale Manchester City je před námi o jeden bod, ale pokud kámo nám teď proti Arsenalu stačí teoreticky remizovat a budeme před nema, ale jde vidět, že Manchester City jako to nevzdává furt. Nejlepším střelcem je Haaland a Mick Sacco mě předběhl, já jsem na pátém místě, Sacco je na čtvrtém, jo, ale aspoň, že tam máme v top 502 hráče, že jo. Ve všech soutěžích Sacco má 29 a já mám taky 29 gólů, jakože dva hráči, aby dali skoro 60 gólů a pak Horis 15+9, jako ho, promiňte, ale to je dost solidní. Teď se ale vrhneme na odvetu proti Juventusu. Hoši, první zápas jsme vyhráli 2-0, takže si myslím, že ta odveta na tomto krásném menším, ale takovým sympatickém rodinném stadionu bude zvládnuta naprosto na jedničku. Podívej, fanoušci, okrozí plné, buben s logem Lidlu, hej, já nemám vůbec slov, jako nad fanouškama, nádhera. Tadyž, ne, Gavi, dobré, Vojta. Mixak rozehrává na Guru a Guru, to je sprinter, zlomené kotníky tam nandal, zlomené kotníky, Guru, pojď bráško, Guru, pojď Bolorovi, je to tam! Tak ta šibenice jak zapadla, ukázkové. Musí dává na Horise, hoši, ta obrana Juventusu neví, či je. Ona reálně neví, či je. Horis dává na Mixaka, který dává takovou to volej na 2-0. Debakl. Výhra jak vyšitá a už máme tady semifinále rozlosováno. Budeme hrát proti Barceloně. Jako, když ten zápas vyhrajeme, tak jdeme do finále, které bude buď proti Leverkusenu nebo Lipsku. Jako gratulka těmto týmu, že se jeden z nich dostane až do finále Ligy mistrů. Ale myslím si, že by tomu finále slušilo Lidl správná volba FC proti Barceloně. Tak to bude mít jeden z těch slabších týmů, ale aby jsme nepředbíhali, musíme první porazit Barcelonu. Jejich tým, oni mají Garnáča, Pedri, Barella, fajné bráško, faje v bráně, Christensen ještě hraje, jo? Tento dvojzápas bude pro naše hráče velkým zážitkem, ale se budu nervózní, ale Barcelona, to není Barcelona, jak za časů, kámo, kdy tam hrál Leo Messi, Neymar a další, to už tam dávno není. Teď máme možnost, teď Mixako, krásně prošel Mixako, on je klinický, to je normálně R9, to je český vlasatý R9 tady toto. Budu krásně, Daško, krásně volný, náznak, technika zadní, co to je?
Ne, tady Jiménez Vojta. A na barsičku to stačilo. Jak vidíte, Xavi je stále s Renérem, prohráli, my jsme dali jeden gól a to nám stačilo. Nezapomínejte, že se hraje na dvoj zápas, takže nás ještě bude čekat odveta. Myš Sako celkem 2 střely, jeden gól, opět hrdinou zápasu Sako. No. Jenže v tabulce začínají být problémy. Jsme na třetím místě a ztrácíme 6 bodů na první Newcastle s Manchesterem City. Tady bude ještě velmi tuhý boj podle mého. Nás ale už čeká odvetný zápas proti Barceloně. Santiago Jiménez, nejlepší střelec soutěže Ligy mistrů, má 9 gólů, hej, na něj by měli dávat bacha. První zápas skončil pro nás výhrou 1-0, teď to musíme hlavně udržet. 20. minuta, ano, Sako, nazdar a Horis, bum! Tak toto je kombinace primové Barcelony a ne našeho kebab Lidl týmu. Hej, jako viděli jste to? Tady vyšlo všechno, co mělo. My se ale nezastavujeme, protože to nebylo všechno. Máme teď další možnost, kámo. Máme další možnost. Mixakíčko! Samba od Mixaka. Podívejte, jak tančí. Už chápu, proč Jiménez je nejlepší střelec Ligy mistrů, protože je Barcelona. UEFA Celona. Samozřejmě penalty zaplacené. 2-1, nevadí. Gudu! Ale je to tam, i když ta volej nevyšla, tak stejně náš Lidl, správná volba FC tým, to vyhrál Loši. Mixako má připsaný jeden gól do svého zápisníčku, borci, a víte co? Jdeme do finále Ligy mistrů v roce 2030. Ovšem, teď se na chvilku musíme soustředit na tu Premier League. Jsme na třetím místě. 3 body, Hoši. Teď musíme úplně všechno vyhrávat. Máme tady zápas proti Nottingham Forest Premier League. Náš tým není úplně ready, ale to vůbec nevadí, protože výhra 4-1. Ano. Teď potřebujeme každý bod. Každý bod je teď k dobru. Jak dopadly ostatní zápasy? Hoši, podívejte! Je srovnáno! 3 celky! Mají 70 bodů, máme totožně bodů. Tak to je nádhera tady naprostá. Zbývají poslední 2 zápasy do konce Premier League. Teď je tady meč proti Brightonu. Tým si jakž takž odpočinou až na KSA je a tento meč dopadne výhrou 3-1. Ano, dobré. A to znamená jediné, borci, my jsme na prvním místě. Je tady poslední zápas, pokud to udržíme, tak my vyhrajeme Premier League normálně. Zápas proti Sheffieldu. Dámy a pánové, jak dopadne tento zápas? Remíza 1-1! Počkej, to nám ale stačí, ne, stačí. Já doufám, že nám to stačí, tyvo, stačí, pokud jsem počítal dobře. Manchester City taky zremizoval, tudíž tým Lidl je korunovan vítězem Premier League. Tato trofej je naše, Hoši. Náš kebabový youtuberský tým získal nejtěžší trofej na světě, ligovou, a to Premier League. Haaland získal zlatou kopačku a do Team of the Season se dostal, kdo, dámy a pánové, a máme tady Zimu, Gudua a Mixaka, a to je jako všechno. V Premier League to vyhrál, kámo, Haaland, on má totožně gólu, jak náš Mixako, Mixako mohl získat zlatou kopačku a má takhle na tak nic, bráško, to je velká škoda tady. Měli totožně gólu, ale prostě UEFA Mafia to přiřkla radši Haalandovi, protože Mixako je močka z Čech asi, nebo já nevím, já jsem byl na 4. místě. Ve všech soutěžích dal Mixako 39 plus 3, to je jako, Hoši, on by vyhrál zlatý míč. Jestli vyhráme Ligu mistrů, on reálně vyhraje zlatý míč. Gudu 36 plus 8, to je taky nádhera. A potom to máme Horise 16 plus 3, Hoši. S tímto týmem jsme ušli neuvěřitelný kus cesty, podívejte na to. Mixako už má 95, Kufuzi 92, Vojta do top taky 95. Hoši, Emerickson 90, toto je fakt naprostá randálo. Finále Ligy mistrů je tady, Hoši. Hrajeme ho proti Lipsku, což bude těžký soupeř, ale jsem rád, že Barcelona je venku každopádně. Toto je legendární finále Ligy mistrů, kde můžeme získat tu nejvážnější a nejcennější evropskou trofej, která tady na tomto světě je. A to je Liga mistrů. A já si myslím, že bychom to rozhodně mohli zvládnout s našou sestavou youtuberů. Tak pojďme na to. Lidl, správná volba FC proti RB Lipsko začíná právě teď. Ajajaj, tady Alvarez, ne, Hoši, vy jste se ztratili. Samba, výborně, Samba bojovníkem, ne, Samba není bojovníkem. Samba, zbytečné kličky, hlavička Emeriksona, výborně. Kuduslav dává krásně na Emeriksona. Emeriksone, pojď, kámo, ty si rychlý, dáš tady krásně, uvolnil Mixaka. A Mixako může běžet sám na bránu. Mixako běží, ještě si dává kličku, pohodil si všechny. A je to tam. Mixako dává první gol ve finále Ligy mistrů. No nejsou nádherní ti naši chlapáci? Nejsou nádherní? No jsou.
Krásně Mixako povodil a opět se tak uvolnil v naprostém bráško do volného prostoru. Sekačky, výborně, zkusíme centry. Pojď, ještě bojuj, kámo, výborně, kámo, tady je Cába. Cába, dobré lepidlo a Cába nevystřelil. Jenže Alvarez srovnává. Tento Argentinec, podívejte, jak ho dal do rážku. Vojta první střelu výborně pokryl, ale druhá už bohužel nebyla v jeho kompetencích, bráško. Je srovnáno na 1-1 ve finále Ligy mistrů. Ne, nemůže, Ribeiro, nemůže. Dobré, bylo to vedle. Mixako, tady se krásně nabíháme a výborně, dáme gola do šaten, dáme gola do šaten na pravačku. Hej, neumíš střílet? Já neumím střílet, nebo co? Horis má ten možnost, Horis si výborně, dej na levačku, ty levačku máš dobrou. Guduslave, zkus to napálit. Na furt nic. Tak jo, Samba, centry od Samby a na Mixaka, to je vysoké. Cože? To jak propálili? Prohráváme 2-1. Mixako vyboval dál krásně na Horise. A Horis má levačku dobrou. To není možné už. Horis pravačkou, je to tam. Levačkou to nevyšlo, ale pravačkou zpoza vápna. Je srovnáno na 2 v 80. minutě. Výborně, Horisi. A pojďme tento zápas vyhrát. Pojďme na to. Přetažený centr naprosto nahoru na Gudu. A výborně, kámo, Gudu máme. Gudu máme, dáme pod sebe. Ano. Fuzbin. Dáš tady. Výborně. Středy. Cába. Horis. A zkus levačkou. Tento krásný gól a získáváme titul Ligy mistrů a Samba Sabe zvedá tuto trofej, hoši, my jsme to dokázali, vyhráli jsme ten nejtěžší double na světě, Premier League a Ligu mistrů s týmem youtuberů. Lidl nám byl hlavním sponzorem v posledních 3 sezónách nebo 2. Já doufám, že se vám tato kariérka líbila a nakonec jsme zvládli to finále. Neurče lajka, 2500 lajků, neurče odběr, zapni všechna oznámení a moc doufám, že vás tato kariéra za youtubery bavila a toto už je Samba Sambe z trofej Ligy mistrů. Mějte se všichni krásně, užívejte, lajku z video nebírej a podívejte se určitě na další videa. Mám vás všechny moc rád a tým youtuberů taktéž. Doufám, že si na něho budete pamatovat ještě dlouho. Mějte se krásně. Čauky mňauky. Čau, ahoj.